Zdravím všecky, vítám vás na dalším videu projektu Raspberry Pi. Můžete použít toto video i na projekt Android, pokud máte mobil, tablet. Tak minule jsme se bavili o Androidu, že můžete instalovat prakticky aplikace bez vědomí uživatele. Já toto používám, protože Raspberry Pi, ten základní Android z multibootu, neměl ani Google Play, ani správce souboru, prostě se internet měl, jako ono to běželo, ale když jste něco stáhli, tak když se to mohli otevřít, prostě jak se to mohli udělat, aby to instaloval, prostě není ta možnost, tam nebyla žádný správce souboru. Ne, to tak jsem přišel na jednu tu Intu, šel jsem na svůj mobil, Samsung S3, kterou mám jenom pro testovací účely. Stál jsem si jednu aplikaci, se podívám, jestli tu mám nějaký Google Play. Tak já si přejdu na svůj Play. Já si musím dát. Aktivita asi Play to bude. Teď jsem si stáhl nějaké aplikace. Tomu jsem like teda nedával. Aplikace. Moje aplikace si nainstalované, které už tam jsou. Takže to tu nevidím, na poslední stavné aplikace potřebuju najít jeden program. Na to já se ho teda otevřu a ještě v mobilu. Výborník bych vám řekl, o co se jedná. Ještě ho tady zkusím pohledat. No. Všechny O2 Samsung, aha. Tak. Tady asi nic, a tady to nic není. Tady ten potřebuji Samsung, aha, S3. Aplikace se jmenuje. Už to bude. APK Extrator, který si musíte stáhnout do mobilu. Stáhnete si APK Extrator. Jo, ještě Total Commander, ten taky potřebuji na Raspberry. Jo, APK Extrator, ten tu zrovna nemám. Prostě a píše se to, jo. Já to tady vyhledám. APK jo. Mělo by to najít. Něco takového si prostě stáhnete. Jo, a tady myslím, že si takového mám do svého mobilu nějakého. A pak si nám můžete stáhnout jakékoliv další aplikace, které tam chcete na tím Raspberry Pi. Potom bude potřeba, abyste si stáhli aplikace v tom APK Extrator si spustíte v mobilu. Všechny ty aplikace si extrahujete na. Tam bude také umístění ve složce mobilu. Jo, tu složku si přesměrujete na SD kartu, SD kartu dáte do počítače a skopírujete si, jak to tady mám v tomto. Pro instalaci jsem si tvořil jednoduchý skript, já vám právě chci ukázat, jsem si tvořil nový textový dokument. Byl tu zavínač echo off, což znamená, že zakaže VPC, tři kozařadku dlouhé, CDC, user admin desktop, to jsou ty složka z té aplikace, klepnete si na ní, dáte si skopírovat, jo. Vyložíte tady CD a můžete to pauznout. Potom budete potřebovat ten ADB ovladač, který jsem vám ukazoval v minulých dílech. Je, tak si ho můžete pustit, pokud to nemáte, nainstalujete si ADB ovladač, jsou tam si mají odkazy na to a zadáte conest vaši IP adresu na Raspberry Pi, což si musíte Raspberry Pi, takže spustit si Android, dát si informace, nastavení informace o tabletu a status. Tam bude vaše IP. Tuto IP si někde zapíšete, jo, většinou stačí si pamatovat to poslední číslo, jo, pokud víte vaši podsíť, případně to zjistíte z příkazu yfg v příkazové řádce. Můžete si to pauznout, jo, zkusíte první aplikaci nainstalovat, to znamená ADB install a název aplikace. Aplikace nesmí mít žádné aplikace, které tu jsou, nesmí mít žádnou mezeru, takže bude třeba ty aplikace přejmenovat, odstranit všechny mezery. Tím pádem ty aplikace všechny můžete obsat tady. Vždycky zadáte ADB install, to si můžete nakopírovat, tak jak to mám já, že si to tady teď nakopíruju, jo.
Dám si kopírovat. Vložit. Vložit. Enter a ještě vložím si to, jo. Pak si to skopíruju takhle. Kurňa, to jsem to asi odstranil nechtěně. Nevadí, asi to. Zvětším. Ono je dobré tam mít tu mezeru ještě, že? Aby se vám to skopírovalo tou mezerou. Tak teď si to opatrně. No, takhle to nechci. Skopíruju. Jo. A můžu to tady všecko vložit. Vložit. Vložit dokument si uložím. Již znovu to uložení, tak jsem to uložil jako všechny soubory. A tady jsem dal tečka bat. Jako batový soubor. Já už ho uložený mám. A teď co tam budem chtít. Takže já jsem skončil u souboru Google Play, takže Google Play, jo, takže si dám přejmenovat, celé to skopíruju, jo, a vložím. Ještě dále upozorňuji, že jak ten baťák si uložíte a spustíte ho, což mám tady, tak bude potřeba, no, abyste ten Android něj odemkli, on si může zamknout, že ještě jinak jste tam připojení, že, takže musíte tam správně to, takže někdy bude potřeba ten soubor tak to upravit. Potom ho samozřejmě spustíte a on začne instalovat, takhle můžete mít zahované a případně budete chtít na nějaký Android na to, tak jenom změníte IP, zjistíte, změníte v tom baťáku IP adresu a můžete celý ten skript spustit a tím pádem by to mělo nainstalovat požadované aplikace. Takže už jsem upozornil, je to nová aktualizované video, že tam nesmí být žádné mezery, aby vám ty aplikace v pohodě šly nainstalovat v názvu. A tím pádem by to mělo být, by měly být všechny instalace úspěšné. Takže s tím takhle si můžete pohrát, abyste měli všechny aplikace v pohodě na vašem Raspberry Pi. Nebo existuje ještě myslím jedno video, teď už nevím, jak jsem už to jmenoval, kde bylo, mi to teda nezafungovalo, kde bylo možnost si celý ten, jenom předchozí video to zkoušeli, celý ten Android, jak kdyby udělat do toho uživatelského prostředí. Takhle dělám zbytečně ručně zdlouhavě, ale tak aspoň můžete mít služby pouze, které tam chcete. Takže to je pro dnešní video všecko a můžete se podívat na další video. Tím pádem by mohly snad už všechny ty služby Google fungovat.